A všichni vítám vás u dnešního vlogu. A dneska budeme v Karlových Varech. Zdravím vás takhle ještě já a chtěla bych vám říct, že tohle byl asi nejvíc chaotický vlog, který na tady tom kanále uvidíte. Jelikož v průběhu ty akce jsem zapomněla točit, a nebo už jsem pak zapomněla, co jsem vám natočila. Takže ty záběry moc nedávají smysl dohromady. Některé jsem tam dokonce opakuju, protože jsem prostě natočila dvě věci, ale třeba v různých časových intervalech, takže to je docela chaos. Ale i tak jste se na to video těšili, takže pojďme na video. Příbory to taky prej. A budeme vybalovat a budeme stát vlastně tady takhle, tamhle. Tady takhle budeme stát, takže tady nás najdete hotel Thermal, ale když už to vidíte, tak už je dávno po akci. Krásná. To je stan, nebo takový vlastně jakoby šapito, které musíme postavit. A má vlastně my a to je Freakwear. Vkládáme takhle tady ten vozejček a všechno tam pak vezeme. Tady už máme zatím stoly, budeme dávat tady tuhle na stoly a postupně to nějak tady snad připadne. Máme plno času naštěstí, je to prvé 8:45, takže dobrý. Tak to tady zatím vypadá, máme tady takhle nové dřevo, tady takhle sekce jakoby šperků, tady ještě se doplní plno věcí, tady se taky doplní věci, tady jsou kameny a pak vám to ukážu všechno vlastně, jak to je hotový, ale máme 9.06, víte? 9.06, takže úplně skvělý čas. Už máme hotel, tady máme i nějaký nový leteče. Dobrý den. A takhle to je, tady je nástěna, tady jsou takhle nový křišťály, vedem jsou i kelímky, plno náramku. A tady tato celá sekce je úplně nová, tady jsou andílci, dětský náramky, pánský náramky, náhrdelníky, všechno. Všeho možného a pak vám možná udělám i větší záběr. Tady máme takhle ceduly a takhle to tady máme. Vlastně je zbylé stánky z foodu, hotel Thermal a místa k sezení. A my jsme pak tady takhle, tady vedle nás je i Freakwear, další stánky a my jsme tady takhle, tady. Zdravím. Dneska by tady měl vystoupit i Ben Kristoval a pak za týden příští sobotu jsme na 34 dní v Kadani. Prošní vedra, takže pitný režim zařizuje Freakwear flaška, protože to je termoflaška, takže v tom je led, který tam vydrží, doufám, snad celý den, takže dodržujte pitný režim. I takhle ty naše nové děkovné kartičky, jakož tam zmiňujeme i stáneček, takže jsme vzali taky sebou. Vám to tady úplně detailně, tady ten náš košiček, nebo spíš takový stánek s minerály už znáte. Nově tady máme takhle lapače. A pak tady taky větší kousky, obelisky, takhle mini kamínky, tady jsou karty z dvě, jsme jenom vzali, plno náramků. Tady ono je kuželé, nově takto křišťály velký kusy, klasický náramky, pak náramky se znamením, onyx, tady různé přívěsky, náhrdelníky, ono tyčinky. Máme tady dětské náramky a i pánské náramky, takhle andělíčky, stálí tady máme vykuřovadla, náhrdelníky, další náhrdelníky, náhrdelníky z hematitu, prstínky a další náhrdelníky, kelímky, rolony a svíčky a maxi náhrdelníky. Takže takhle všechno, tady to je hodně nový a nové, máme i tady to dřevo a tady ten hnědej pláštík. Korálky tak ty nejsou z minerálu, jsou normálně takové dřevěné korálky, ale tady mince štěstí a jsou v různých barvách. Já jsem si vzala fialovou, tady fialovou jsem si vzala, máme tady i zelenou, pak tady i ty budhový náramky, které dáváme často do konfe, tak tady máme taky, pak takhle různě barevné a prstinky samozřejmě. Tady máme třeba i tady tu onyxovou krásnou kouli, tak uvidíme, jestli si ji dneska dokoupí nebo povezeme zpátky. Tady máme třeba takto i klíčenky, které taky nejsou na e-shopu, nebo tady ty takhle makramé klíčenky, tady to konkrétně s křišťálem, tak ty taky třeba nejsou na e-shopu, jsou tady jenom takhle na stanečku. Tady je taková sekce šperků, různé náhrdelníky,
ať už takhle s řetízkem, nebo pak takhle na kůži. Náramky u vás opravdu hodně jedou. No a pak tady další přívěsky na klíček, okromě toto s tygřím okem. Pak je tady granátové různé náhrdelníky a produkty. Ještě máme nově a to je úplně velký kousek a máme to i na e-shopu po konkrétních kusech. A tady si to, samozřejmě můžete vybrat pak klasické náramky. Tady třeba máme s očičkama a sekarem, to taky na e-shopu normálně nemáme. A máme tady i ty dětské náramky, jsou fakt taky maličký a docela taky oblíbený, tak uvidíme, jak se jim bude dařit dneska. Oblíbený jsou tady u vás i tady ty náramky se znamením. Tady i nové motivy kelínku, které jsou taky jenom na stánku a pak se přidají i na e-shop, udělají se i pro vás na e-shop, ale zatím takhle předčasně jsou tady takhle na stánečku, takže pár takhle kelínku. Tady máme ještě takhle červený onyx, ten taky na e-shopu není, je tady jenom na stánečku. Já ještě chtěla jsem se zeptat, schválně mi napište do komentářů, kdo jste na stáneček navštívili, po případě tento ve Varech, nebo nějaký jiný stáneček. A po případě, pokud máte plánu navštívit, tak nám klidně napište i do jakého města bychom měli přijet. Mně se strašně líbí tady ty náramky, tady ty s Evil Eye a sekanýma. Já mám s tím křišťálem, takhle nosím. A moc se mi to líbí, taky jste jich tady už plno vykoupil, už tady jsou třeba takhle jenom pak samotné náramky. Ale jsou moc hezký, pak třeba tady ta záhněda, je to moc hezký. Tady jsme i na pány, tady máme pánské náramky, buď takto na zavázání, ale samozřejmě to i pro dámy, ale že to je spíš velikostní i pro pány, jelikož ty klasické náramky jsou většinou pro pány malé, že tady takhle se to může normálně natáhnout, takhle mě to teď nejde jednou rukou, ale jde se to normálně natahovat. No každopádě se to a konečně zapadá trošku sluníčko. Jde to natáhnout a pak tady máme klasický i náramky, tady ten teda musíme ustřihnout, to jsme nějak zapomněli. Tak dávám na stranu, ale klasicky tady tyto náramky z minerálních korálků a s různými komponenty, tak máme takhle ve větší velikosti pro pány a pak i pro ty děti, to je tak strašně roztomilý, taký malinký prostě a samozřejmě vždycky to jde jako i natáhnout, nemusíte se bavit, vám to docela rozpruží, koukajte. Ale je to moc hezký, tady máme třeba sloníka, nebo tady různé růžený na srdíčka a pak tady ty andělíčky, no, jsou taky dneska docela stebrali teďka na začátku, ale by ještě docela brzo v průběhu akce, takže věřím, že ještě se plnou andělíčku prodá. Třeba takhle tyto náhrdelníky s květinami, je to vlastně set náhrdelník a náušničky, to máme i ve více barvách. Pak tady třeba další klasický, takhle prstinky z korálku a tady to je taky z minerálu a naopak i nějaký náušničky takhle z minerálu. Jakože to je strašně vedro, tak mám takhle prostě ve spray vodu a to se aspoň trošku snažím ochladit. Takže takový lifehack. Za nás je i Freakwear, tady mají nové lahve a plno dalších věciček. Tady jsou nějaké kryty. A tady další kryty, je to teda úplně jiná značka než my, jinak spolu nemáme společný, jenom takhle se navzájem podporem a jsou tady taky, takže vám takhle ukazuju. Menší zákulisí i tady takto Freakwear, tady hnedka vedle nás. Chceš něco říct, Zatko? Vidíme vedro. Vidíme vedro. Můžu říct, tu flašku mimochodem mám s sebou, takže Freakwear doporučujeme. A tady ty jsou hezký, tady tyhle. A pak máme vzadu takhle i tu novou plachtu Crystallium, což je taky pro mě úplně super.
zeptáte, jak to na stanečku funguje, tak pokud chcete, tak tady dostanete takhle košíček, do kterého si můžete dávat různé produkty, které chcete. Vy můžete tam i vybírat, můžete si normálně i prohrabávat v tom, nám to vůbec nevadí. Takže pak, když třeba vybíráte tamhle kamínky, tak si můžete třeba i vysypat do toho košíčku, pořádně si je prohlídnout, rozmyslet a když si něco dáte do košičku, hnedka neznamená, že to musíte koupit, jenom tak jako pro vás, když třeba máte víc věcí, abyste to nemuseli držet v ruce, tak ten košiček je takový pohodlnější. Pokud chcete, tak vám raději poradíme, pokud nechcete, tak vám radit nebudeme, nejsme takový dotěrný, že bychom tam vás tady se ptali, jestli chcete tohle, tamto, prostě pokud chcete, tak chcete poradit, pokud nechcete, tak to samozřejmě nevadí. V kamínkách se můžete prohrabat, podívat se prostě třeba až na spotřebu, pokud chcete nějaký konkrétní kousek, vůbec nám to nevadí. A to jsou vlastně klasické velikosti, pak tady máme i ty mini kamínky, tam se taky můžete prohrabat úplně v pohodě. No a pak i různý sady a tady taky ty konkrétní kousky. Tak koukám na ty lapače, protože se mi strašně líbí. A tady ten vzadu úplně vypadá jak Evil Eye a je úplně pěkný, tak přemýšlím ty, jestli se taky jeden nepořídí tady od nás. Tady mám takový provizorní sedátko tady z toho kůlu. Když máte třeba větší nákup, tak tady máme i takhle naše tašky papírové, takže když tak vám dáme nákup i do tašek. Do našich takhle pytlíčků s děkovnou kartičkou nebo třeba letáček, pokud chcete nakoupit na e-shopu. Úplně tady svítí celý den úplně sluníčko, ale my jsme jakoby pod tou střechou trošku, takže to není zas až tak hrozný. Jsou ještě tyto nové voné kužele, ty taky nemáme na e-shopu, ale strašně hezky voní. Magický anděl se jmenujou, hezky růžové balení. Tady jak vlastně funguje ten rolon, tak vám to tady rovnou řeknu, vy to takhle odšroubujete a to je tu část, tu průhlednou část. Vyndáte, dáte si tam nějakou tekutinu, například třeba parfém a používáte jako klasický rolon a tady ten vlastně minerál je stejný jako ten minerál vevnitř, pak to jenom zašroubujete a máte hotovo, do toho můžete nalít třeba nějaké sérum, nějaký olej na pleť, cokoliv, je to jako čistě na vás. Tak tady k tomu fialovému ametistu by se mi úplně hodil třeba nějaký, zelený nevydat, nějaký levandulový sérum nebo levandulová voněvka nebo nějaký levandulový olej, to by bylo plně úplně strašně super. Ty svíčky jsou ze sojového vosku, tady to třeba love a má nahoře růženín, pak tady máme success, úspěch, nahoře ametist, a plno dalších, tady mám třeba lak a nahoře je černý achat, takže vždycky máte jako lak a jaký tam je minerál nahoře, to sojový vosk, takže je úplně super. Takhle nahoře visí maxi náhrdelníky, takže možná jste o ně někdo narazil takhle ve vzduchu, nebo ve vzduchu, oni visí tady takhle za to, ale a já vlastně celou dobu doufám, že mě jako by slyšíte, protože já nemám žádný extra mikrofon a povídám vám tady tak jako na blink, takže doufám, že mě slyšíte. Ten krásný výhled, ty budovy jsou úplně nádherný a je to úplně fakt krásný výhled. Zatím hezky svítí, zatím neprší, doufám, že ani pršet nebude, jinak nevím, co budeme dělat, ale vlastně to zkusíme pod tou střechou, tak se by to mělo být v pohodě, ale ostatní stánky nejsou pod střechou, takže jakoby se prostě pršet nebude. No a ty lapice jsou fakt pěkný, kolikrát jsem to řekla v tomhle videu. Můžete hádat, jaká je moje oblíbená barva a jaká je i barva krystália. Já jsem vám zapomněla natočit více záběrů, ale každopádně už balíme. Možná v pozadí slyšíte koncert, každopádně my už balíme a tak. Takže snad natočím ještě více záběrů. Balení probíhá, vždycky se dává všechno do strčové folie, aby se nic nestratilo, nic nezničilo a balíme dál. Vozíček v akci. Zbývá jenom stan. A stoly. A tady už postupně skládáme i stoly. A tohle už je konec tady tohoto vlogu. Já moc děkuju všem, kteří jste přišli a že jste video dokoukali do konce. Budeme se na vás těšit na nějaké další akci nebo u nějakého dalšího videa. Tak se mějte hezky a pa.